Přátelé, jedeme, rychle jedeme. Krásné dobré ráno, zdravím vás u dnešního vlogu a já jsem právě zpátky ze školky, máme přesně 8 hodin, beru si cvičební úbor a jdu si odcvičit, protože dneska Adámek ve školce nespinka, odpoledne pojedeme ke kamarádce na návštěvu, takže jsem říkala, že dneska teda nemusí zůstávat ve školce, budu ho vyzvedávat kolem 11:45. No, vzhledem k tomu, že máme 8 hodin a ten čas tak strašně rychle letí, tak já si musím rychle převlézt. Tak a já jdu na to. Ještě si musím spravit vlasy, protože v drcku by mi to nedrželo moc, kdybych cvičila. Jinak dneska ráno mi Adámek říkal, že měl, nebo dneska ráno, on se probudil i večer a tak trošku plakal, že měl noční můru. Co mi to říkal, že se mu zdálo? Jo, že ho honí mumie. Nevím, kde to vzal v té hlavičce, ale dneska teda se mu zdálo o mumii. Tak. Tohle už mi udrží. Dneska to venku vypadá, že by možná mohlo být i docela hezky. Začíná se tam vyčasovat, tak si budeme držet palce. Si budu muset koupit novou baterii do počítače, protože ta moje baterka už je tak mizerná, že v případě, že nemám počítač zapnutý, tak mi vydrží tak minutu a už se vypíná, takže já opravdu už se musím podívat po náhradní baterii. Je fakt, že vydržela dlouho, takže nic netrvá věčně, no, budu se muset podívat na novou baterku. A taky se musím podívat, co dneska cvičím, protože netuším. Dneska mám core cardio a mě teď napadlo, že bych konečně mohla vyzkoušet tady tu koňakovou houbičku. To je na čištění pleti, jakoby, jak to tady je napsané, namočte houbu do teplé vody na 3-5 minut. Aha, tak 3-5 minut. Já jsem si je totiž chtěla hodit do vody, takhle to vypadá, abych ji měla nachystanou až docvičím, že jako si půjdu vyčistit pleť, protože včera jsem trošku jako mačkala obličej, nešlo jinak. Jsem tam měla takové ty opravdu vřídky, které by nevymizely v případě, že bych to nevymáčkala a nevyčistila si pleť. Tak ne, tak nic, tak já to udělám až docvičím, tak se vám do koupelny, abych na to nezapomněla. Samozřejmě vodu, protože když je kardio, tak to opravdu nedám bez vody. Já už mám tu houbičku asi, já nevím, 2 měsíce určitě. 2 měsíce určitě a ještě jsem ji nepoužila, jo? Takže namočím. Tak
Tak bacha na to. Vaně z toho takováhle houbička. Taky to voní. To je teda hezky příjemné na tu pleť. Hluboké čištění pórů, no tak to potřebuju, protože říkám, včera jsem se vyřádila na svém ksichtu a důkazem je toto, ale už jsem musela prostě, tam už byly tak jako ty vřídky, které by nezmizely sami. Já to vždycky nechám dlouho a až vidím, že se to musí vymačkat, tak to mačkám, ale podle toho taky vypadám. Koňáková houbička je přírodní houba z vody a vysoce kvalitní kořenové mouky z koňáku. Bez konzervantů a barvy, stejně mi si to mám vymáčknout trochu. Používejte maximálně 3 měsíce a pak ji zkompostujte, takže to budeme moct hodit i do kompostu. Ještě to poslouží. Jo, tady po použití a vypláchnutí ji zavěste. Jo, je tam šňůrka, už jsem si říkala, jak ji mám zavěsit. Ať může vyschnout. Super. Ani nevím, jak dlouho se to má dělat, ale je to příjemné. Tak ještě chvilku a pak to smiju. Jinak vždycky, když do vlogu přidám cvičení, tak se mě ptáte, buď tady na YouTube, nebo mi chodí soukromé zprávy, co cvičím. Já se to vždycky snažím přidat dolů do popisku pod video, ale teda cvičím, program se jmenuje T25, a já jsem začínala s tímto programem už v Irsku, ještě před Adámkem, nebo před Adámkem jsem cvičila něco jiného, to bylo P90X. To bylo víc takové, mně přijde, takové víc jako na posilování. A to jsem teda cvičila před Adámkem, pak když se Adámek narodil a pak jsem našla tady to T25. U obojího, já jsem si to kupovala na Amazonu DVDčka, takže já jsem si za to platila, ale zjistila jsem, že se to dá stáhnout na Ulož to. Já takhle cvičím už fakt dlouho, prostě asi 5-6 let. A vždycky s přestávkama, to jo, protože hod někdy jako cítím, že nemůžu a čím jsem starší, tím je to těžší, fakticky, že jo. Ale vždycky, když si odcvičím, tak mám prostě takový dobrý pocit ze sebe a fakt se cítím líp, jo, cítím se líp. Když to možná těsně po tom cvičení nejde poznat, vypadám jak rudá, jak rak. Houbička mě překvapila, taková příjemná, jdu smít pěnu. Nekecám, ale když jsem si ten obličej umývala, tak mně připadalo, jak kdybych ho měla fakticky tak masírovaný. Mám ho jakoby fakticky hebký, no, i když nejde to vidět, že? Ale takovou mi to udělalo masáž, takže super. Už jsem to mohla dávno zkusit, že? 2 měsíce čekám. Jsem hrozná v tady tom. Udělám si pro změnu čaj, tady ten anglický snídaňový. Mám jenom zbytek vloček, takovou trošku. Mám tady ty para ořechy a přátel, já jsem neměla tušení, že se má prý jíst 1, 2 a maximálně 3 za den. Že může hrozit otrava, tak já jsem na jedno posezení zbouchala v podstatě celý ten balíček. No a mám tady chia semínka, které si tam taky přihodím a potom ještě hrozinky. Není to teda úplně tak super kaše, jako jsem si dělávala v Irsku. Ty vločky jsou úplně jiné, ale je to kaše. Dám si tam med. Další, co nesmí chybět, je skořice, které dávám hodně. Chia semínka. Ty hrozinky. Ty zabijácké para ořechy, tak si tam dám 3. Tohle je teda moje dnešní snídaně, přátelé. Nevypadá to moc vábně, já vím, ale mě to chutná. V Irsku jsem jedla takhle každý den na snídaní vločky, jakoby kaši. Tady každý den nejím, ale snažím se, no, snažím se co nejvíc. Rychle, než se mi to vypne, nebo toto, to nevydrží nic už. A už je normálně 9:45, jo? A jakmile mám něco naplánováno na odpoledne nebo tak, tak ten čas tak strašně letí, že teď mám teda hodinu
3:45, no tak hodinu a čtvrt na to, abych něco udělala na počítači, jinak to budu dodělávat večer. Já musím jít pro Adámka, beru sebou zase na návštěvu tyhle mini pici, minule to moc chutnalo. Jedeme, rychle jedeme. Teď máme kolik, no bude skoro 3:45 a já jsem říkala, že pro Adámka přijdu o 3:45. Pizzu tam, Adámkova tam. No a rychle, podívejte se na to, tam na poli je řepka, ale to vypadá tak nádherně. Úplně jak kdyby tam bylo vysypané zlato. Tak ještě zkontroluju, jestli mám peníženku. Mám. Tohle mám, tohle mám. Mám vždycky nervy, že něco zapomenu. Telefon. Telefon mám. Jsi tady, že? Aha. Telefon mám. Tak, jeden pro něho. Adámek se mě už ráno ptal, říká, dneska nespím ve školce. Kam nespíš, dneska ti vyzvedávám odpoledne a pojedeme na návštěvu. Tak ten zase nemohl jakoby dospat z večera, jo. A děcka, co mají všechny stejně, taky si to pamatuju. Když něco bylo druhý den, když jsme někam jeli na výlet, nebo tak člověk nemohl dospat. To je hezké. Vidět, že se těší. No uvidíme, jestli nám nezačne pršet, jako tady je zase tmavo. Ale svítí prozatím sluníčko, tak kdyby to chtělo vydržet, bylo by to bezva. Jsme ve městě, teďka jdeme do Pepka podívat se na nějaký malinký dáreček, protože kamarádky syn měl narozeniny, tak chceme koupit něco malinkého. Pak budeme pokračovat v cestě. Jak bylo ve školce, Adámku? Dobře, dobře. Hrál jsi s dětma? A ty jsi zase postavil tam z těch kostek auto, že jo? Jo, klamín, malinko. To nevadí. Já jsem to viděla, krásné autko. Tak, pojď. Malinko, ať nespadneš. Tak, pozor, zavírám dveře. Mami. Tak jsme tady nabrali nějaké dárečky. Tady to teda vezmu Adamovi pucle, protože ho to hrozně baví. A to taky. To ne, to má Sebík a pod tím má ještě jedny autíčka. A to taky je to. A Sofin se vezmu tohle, jo, takovou mozaiku. To bude mít radost, ona ráda tvoří. Jsme nakoupili pár věcí. Adamkovi jsem teda vzala jedno to pucle, protože on má doma jenom jedno pucle, takového Zetora traktora, toho už umí fakt rychle poskládat. Tak tady to by mělo být těžší, jsou tam, je tam více takových menších obrázků. Takže to dostal Adámek a jedeme na návštěvu. Těšíš se? Tak my jsme zpátky. Adámek mi po cestě teda usnul. Už musím říct, že byl hodně unavený, vždyť máme taky 6:45. Neplánovali jsme, že tam budeme tak dlouho, v podstatě od 12:30, ale šli jsme nakonec na procházku, nepršelo, což bylo překvapení, protože jsme mysleli, že bude pršet. No a děcka si to užili, tak příští týden pojedeme zás určitě. A teda ten už je vyřízený. Adi! Má úplně černé ruky, oni nabírali vlastně štěrk do kýblu. A sypal je tam do takové mašiny. Tak ten má úplně černé ruky. Adulko! Adi, vstávej, jsme doma! Adi! Jsme doma! Pojď, jsme doma! Já jsem ráda, že mi tady zbylo jídlo ještě ze včerejška, co jsem vařila. Že já mám o večeři postaráno taky. To byla rychlovka, jenom jsem si usmažila kuře, ohřála omáčku a jdu se najíst teda. A Adámek taky, takže jsem hrozně ráda. No. Já se s váma rozloučím, Adámek ten už tady leží, má pohádku, ještě než půjde spinkat, nebo pohádku. Dívá se na YouTube tady na ty Paw Patrol, jak plavou ve vodě. Takže na to se podívá, půjde spinkat, každopádně podívejte na to. Obloha tady vypadá úplně ďábelsky, tam je tak krásný bílý mrak, který bohužel nejde moc vidět,
na tom foťáku, ale ten úplně vyčnívá z těch tmavých mraků, vypadá to moc hezky. Doufám, že jste si ten dnešní vlog užili, i když já vůbec netuším, jak se bude jmenovat, protože vlastně ten den byl takový z vašeho pohledu podle mě o ničem, protože my jsme většinu dne strávili u kamarádky. No, ale tak snad něco vymyslím, no. Tak uvidíme, jak se nakonec bude jmenovat. Mějte se hezky, pokud byste nás chtěli sledovat i jinde, určitě můžete na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak i v informacích tohoto kanálu, no a my se spolu uvidíme v pátek. Tak ahoj. Thank you.